Nejslabší třídy 10, těch aut už taky moc nemáme, nevím, dáme na trati. S jedním z nich v modré barvě absolvoval třeba Martin Čadánek, Pavel Pečka a Škoda Felicia G10. Když dřív se tomu říkalo enkový 14-tovky. Sparta má toho Němca trenéra. Ten standard byl dozadu začáteční. Ale thank you.